Před chvílí jsme tu všichni společně křičeli naše nejdůležitější heslo. Tak teď nebo nikdy. A přesně takhle jednoduchý vzkaz máme pro politiky a političky. Doteď se klima neřešilo dostatečně. Řešilo se jenom minimálně a to se teď musí změnit. Protože příští volební období bude pro řešení klimatické krize zásadní. Musíme to změnit teď nebo nikdy. A proto jsme dneska místo školy, místo přednášek, místo práce, místo odpoledních kroužků tady na Malostranském náměstí a taky na dalších místech po celé České republice. Protože dáváme všem najevo, že tyhle volby jsou o klimatu. Stávkou vás budeme provázet my moderátoři Jonáš Stojlov A Klárka Suková. A teď už bychom rádi na pódiu přivítali naše dvě mluvčí za Fridays for Future. Ahoj, já jsem Stella Joudal a je mi 15. Tohle je Klára Bělíčková a jí 16. Naší první stávku jsme organizovali, když mi bylo 13 a jí 14. To bylo před 2 lety. Před 2,5 lety jsme se tady sešli a v českých ulicích bylo 10 000 studentů. 100 000 studentů byli po celém světě. A za tu dobu máme co slavit. Klimatická krize je téma ve společnosti. Už se nebavíme o tom, jestli existuje. Už se nebavíme o tom, jestli musíme být uhlíkově neutrální. Už se bavíme o tom, kdy skončíme s uhlím v České republice. Ale stále je to jenom debata. Stále je to jenom diskuze a neděláme konkrétní kroky pro to, abychom docílili udržitelné společnosti. My jsme děti. Chceme chodit do školy. Vycházíme takhle ze své komfortní zóny. Nechceme vycházet, ale musíme. Dopady klimatických změn pocítí nejvíce naše generace a generace po nás. Vaše děti a děti vašich dětí. Pokud nezačneme jednat, tak možná také nebudou chodit do školy. Ale nebudou chodit do školy kvůli stávkám za klima. Nebudou chodit do školy kvůli dopadům klimatických změn. Většina z nás zhruba před 3 měsíci dostala vysvědčení. My podobné klimatické vysvědčení jsme dali stranám Poslanecké sněmovny za uplynulé 4 roky jejich činnosti. Většina z nich dostala za 5. Jejich činnost v oblasti ochrany klimatu byla nedostatečná. Ale teď stojíme na rozcestí. Buď se vydáme udržitelnou cestou vstříc klimatické a sociální spravedlnosti, anebo se vydáme vstříc klimatickému peklu a chaosu. Za 14 dní budou voliči a voličky po celé České republice rozhodovat o naší budoucnosti. Nejenom, že tyto volby musí být o klimatu, ale tyhle volby jsou o klimatu. A to, ať už chceme, nebo ne. Vláda bude muset v následujících 4 letech rozhodnout o tom, co se bude dít s životním prostředím a klimatem v České republice a různě na světě. Bude muset rozhodovat o konkrétních krocích, které udělá. Může si vybrat, buď udělá kroky správné, anebo udělá kroky špatné. Ale ona musí udělat kroky správné. Protože dopady klimatických změn vnímáme dnes. A není to jenom v podobě sucha v České republice. Říká to i Mezinárodní panel pro ochranu klimatu v OSN. Z nějž vyplývá, že míříme ke katastrofě, ale ještě máme šanci s tím něco dělat. Viděli jsme povodně v Německu. Hoří nám velká část světa. Řecko, hořela Austrálie, Sibiř, Kalifornie. Zvedá se hladina oceánu díky tajícím ledovcům. A nejsou to jenom tyhle problémy. Lidé nemají co pít, lidé nemají co jíst.
Začíná migrace. A tak jsme vytvořili jeden konkrétní dokument. Před 2 lety, když jsme tady stáli, tak politici a političky po nás chtěli konkrétní kroky, které by měli dělat. A tak se 15letí středoškoláci vzali a udělali 18 konkrétních kroků pro vládu, kterou by měla dělat pro ochranu životního prostředí. 15letí studenti s vědci a vědkyněmi a lidmi z oboru. Máme 3 základní cíle, které jsou podpořeny 15 požadavky. První z cílů je, že musíme udržet oteplení planety pod 1,5 stupně Celsia. Co to znamená ve zkratce? Začít rapidně snižovat emise skleníkových plynů. Za druhé, neměli bychom se soustředit pouze na růst HDP, ale i na spokojený život v planetárních mezích. Co to znamená? HDP jako indikátor nereflektuje stav životního prostředí a životní úrovně. A za třetí, tvořme klimaticky i sociálně spravedlivou společnost. To, jaké kroky budeme dělat, nesmí dopadat na lidi, kteří si to nezaslouží. Za mladou generaci požadujeme, za prvé, skončeme s uhlím nejpozději do roku 2030. A to hlavně spravedlivě, protože uhlí patří pod zem. Uhlí patří pod zem! Uhlí patří pod zem! Jo, díky. Za druhé, požadujeme nadstranickou ministryni pro klima. Z minulých zkušeností lze říci, že náš stávající ministr životního prostředí je spíš druhý ministr obchodu, průmyslu a dopravy. A to si nemůžeme dovolit. A za třetí, ochrana klimatu musí být prioritou příští vlády. V dalších 4 letech si nemůžeme dovolit selhávat. Naše vláda si nesmí dovolit selhávat. Musíme činit konkrétní kroky. Tohle bylo jenom něco z našich požadavků a dalších 15, respektive 12, můžete najít na našem webu zaklima.cz. A kvůli tomu všemu tu dnes stojíme. Díky, že jste přišli a díky, že priorita vás je klima. Protože i vlády by klima mělo být prioritou. A i díky všem, kteří tu dnes nemohli být z jakýchkoliv důvodů. Tyhle volby jsou o klimatu. Teď nebo nikdy. Děkujeme holkám za krásný úvod dnešní stávky. Díky moc vám všem, že jste dneska přišli a pojďme si představit, co všechno vás a nás dneska čeká. Už za malou chvíli, už je tady připravený, se můžete těšit na projev od klimatického odborníka, ale tím to zdaleka nekončí. Vystoupí tu také naši klimatičtí spojenci, organizace a hnutí, se kterými dlouhodobě spolupracujeme a mnoho dalších řečníků. Jaký třeba? Vystoupí třeba zástupci z řad ochrany lidských práv. Těšit se můžete i na kulturní vložky. Pojďme teďka... Ještě bych chtěl něco říct. Dneska studenti a studentky stávkují po celém světě a proto máme radost, že se i my, jako Česká republika, můžeme zapojit. A to nejenom my, kteří dneska stojíme tady na Malostranském náměstí, ale i stávkující v Brně, v Ostravě, v Teplicích, ve Slavičíně a ve Frýdlantu.
Přesně tak. Od začátku apelujeme na to, aby politici a političky poslouchali odborníky. A proto jsme opravdu rádi, že tu dnes, vlastně už teď, můžeme přivítat environmentálního odborníka a prvního ministra životního prostředí Bedřicha Moldana. Dobrý den, já jsem moc rád, že jste sem přišli, že vás přišlo hodně a nepochybně ještě máte kolegy v těch dalších městech, o kterých už byla řeč. Já myslím, že všichni velmi dobře víte to základní poselství od Grety Thunbergové, totiž, že je třeba naslouchat vědcům, odborníkům, kteří mimo jiné před několika týdny vydali velmi základní zprávu, už o ní byla řeč, mezivládního panelu pro změnu klimatu IPCC, která je opravdu velmi varující. Tady ten panel vydává své zprávy už od roku 1990, každých 6 nebo podobně let. A když si srovnáte ty jednotlivé zprávy, zdůrazňuji, že to nejsou žádné politické proklamace nebo cokoliv, jsou to skutečně vědecké zprávy, tak od toho roku 1990 neustále, když to mám říct jedním slovem, jsou tvrdší a více varující. Ta poslední už je skutečně velmi drsnými slovy napsáno, že toho času máme málo, že skutečně ta katastrofa, všechny možné ty projevy toho globálního oteplení a globální krize klimatu už jsou skutečně s námi a prohlubují se. Já jsem vždycky zdůrazňoval, že na začátku jakékoliv akce musí být rétorika, že musí nejdřív všichni, kteří k tomu mají co říct, politikové, představitelé nejrůznější, musí skutečně jasně a zřetelně říct ano, tady máme problém a musíme ho řešit. To například v České republice ještě velmi dlouho se nekonalo. A musím říct, že se to vlastně nekoná ani do dneška. Nicméně jistou takovou vlašťovkou je třeba projev pana ministra zahraničí v těchto dnech na valném shromáždění OSN, který zdůrazňoval jako delegát, jako představitel České republiky, že je třeba se touto otázkou prioritně zabývat. Takže to jsem slyšel opravdu poprvé od českého čelného představitele, že něco takového řekl. Nicméně samozřejmě velmi dobře víme, že i když teda to musí tou rétorikou začínat, takže to opravdu je jenom ten první krok. A že pak musí následovat činy. Vy jste tady některé z těch požadavků jasně řekli, jistě jsou další a jsou rozumné a je potřeba tyhle požadavky na nich trvat, protože obecná rétorika je jedna věc a konkrétní činy jsou věc druhá. Ale na druhé straně si musíme uvědomit, že se to zdaleka netýká jenom politiků. Politikové, nakonec jich není zas až tak mnoho, těch důležitých rozhodujících, že to je vláda, parlament, ale záleží to na celé společnosti. Jestli ta společnost skutečně to veme za své a bude se snažit podle těch vašich hesel, které tady vidím a které jsou všechny velmi sympatické, se opravdu bude snažit něco změnit, a to nejenom, že se to bude týkat někoho jiného, jako třeba, já nevím, uhelných společností, ale že se to týká nás všech. A to si myslím, že jestli chci vám něco vůbec říct, tak je to tahle ta jediná věta. Týká se to všech, týká se to nás starších, samozřejmě týká se to
všech, kteří někde pracují, a týká se to také vás. Musíme si všimnout, že zkrátka bez nějakých zásadních změn v naší životní orientaci, v našem životním stylu, to prostě nepůjde. Nepůjde, a to si myslím, že byste měli vzít na vědomí. Jedna věc je hezká slova, požadavky a tak dále, ale druhá věc je opravdu podívat se na to, jak sami žijeme, jaká je naše uhlíková stopa při nejrůznější činnosti, ať už jde o mobilitu, ať už jde o spotřebu potravin nebo všelijakých jiných předmětů, a podívat se, jestli opravdu tady nemůžeme něco zcela zásadního změnit. A já vás tímto velmi důrazně a naléhavě žádám, abyste se pokusili něco v té věci změnit, a to také, co se týče vašich vlastních životů, vašeho vlastního chování a činů. Takže já vám k tomu přeju velký zdar. Děkujeme za zdůraznění důležitosti mezivládního panelu pro klima IPCC i toho, že se to týká nás všech. Ještě jednou bych vás chtěl poprosit, abyste buď to měli nasazenou roušku, anebo udržovali odstup 1,5 metru od ostatních. A ještě jednu prosbu bych měl pro vás, abyste tamhle nechávali ten chodník volný pro lidi, kteří potřebují procházet tady do budovy. Přesně tak. Často se setkáváme s názorem, že jako studenti a studentky bychom radši měli zůstat ve škole, sedět v lavicích a učit se. Ale vždyť je to přece aktivismus, který má opravdovou sílu něco změnit. Občanská společnost je pro boj s klimatickou krizí důležitá, a proto jsme rádi, že dneska na pódiu můžeme přivítat Annu Šabatovou, signatářku a mluvčí Charty 77, a taky bývalou ochránkyni veřejných práv. Vážení přátelé, je jistě náhodou, že jsem se včera účastnila vědecké konference k 30. výročí přijetí Listiny základních práv a svobod. Diskutovalo se o mnohém, ale nejvíc mě zasáhla věta z preambule Listiny základních práv a svobod, jímž se listina přihlašuje k odpovědnosti vůči budoucím generacím za osud veškerého života na Zemi. Ano, ten text je starý 30 let, ale vlastně nám říká, že někdy může daleko více rezonovat později, než v době svého vzniku. Chtěla bych vám také říct, že práva se nenaplní jenom proto, že jsou v listině. Je za ně třeba bojovat, a to vlastně stále, dnes a denně, vynalézavě, aktivně, prostě tak, aby se nakonec vše dobré obrátilo. A já vás proto vyzývám, abyste neustávali ve svém úsilí, a doufám, že všichni společně prosadíme veliký obrat ve společnosti, a to nejenom v české, ale i světové. Ty budoucí generace, to jste vy, a budou to vaše děti a jejich děti. A máte možnost se opřít o vynikající textaci České listiny základních práv a svobod. Takže do toho. Děkujem. Pro mě jako pro studenta práv to bylo velice
k zamyšlení. A budeme pokračovat v lidskoprávním roku. Další vystupující vede organizaci, která chrání práva aktivistů a aktivistek i těch klimatických po celém světě. Její právě ředitelka Amnesty International Česká republika Linda Sokačová. Dobré odpoledne. Já jménem Amnesty International Česká republika především děkuji Fridays for Future za organizaci dnešní akce. Děkuji vám všem, kteří jste přišli dneska sem, abyste vyjádřili svůj požadavek na řešení klimatické krize. A díky vám všem, kteří sice nejste tady, ale děláte něco pro to, aby se nám žilo líp a aby jsme vůbec mohli v budoucnosti žít. Díky vašemu hlasu, díky zájmu a angažovanosti mladé generace se téma klimatické krize a klimatické spravedlnosti dostalo mezi priority veřejné a politické agendy. Bohužel ne všechny státy, a Česká republika je bohužel mezi nimi, toto téma berou vážně. Klimatické spravedlnosti ale nedosáhneme jenom pomocí environmentálních politik. Je nutné klást důraz i na sociální spravedlnost a dodržování lidských práv všude po celém světě, nejen v České republice nebo Evropě. Klimatická krize totiž úzce souvisí se základními lidskými právy, jako je právo na život, právo na zdraví, právo na vodu anebo právo na jídlo. Klimatická spravedlnost nezná hranic. Klimatická spravedlnost a lidská práva musí být prosazována a chráněna globálně bez ohledu na státní příslušnost. A to musí reflektovat i naše politika a právo. Abychom zajistili spravedlnost pro ty lidi, kteří jsou nejvíce ohroženi globální krizí, klimatickou krizí, ohroženi horkem, suchem a požáry, musí mít státy odpovědnost za řešení dopadů klimatické změny nejen doma, ale i mimo své hranice. Vlády by se už neměly chovat, jako by se jejich životy za jejich hranicemi netýkaly. Proto Amnesty International po celém světě vítá aktivity, které požadují, aby státy nesly odpovědnost nejen za dopady svých politik na vlastním území, ale i vně. Pokud jsou vlády odpovědné jen za práva lidí, kteří žijí uvnitř jeho hranic, je pro ně pak jednodušší ignorovat dopady na ty nejohroženější. I proto Amnesty International podpořila žalobu proti 33 evropským zemím u Evropského soudu pro lidská práva, kterou podalo 6 mladých lidí v Portugalsku. Ti upozorňují na porušování svých lidských práv, především práva na zdraví. Na zlepšování klimatu se určitě můžeme podílet my všichni na naší individuální úrovni, ale to nepomůže vyřešit klimatickou krizi, protože hlavní trumfy drží ve svých rukou politici a světové vlády. A samozřejmě je tu i odpovědnost korporací. Nezapomínejme na to a nepřestávejme po českých i světových lídrech chtít, aby jednali. A to teď, hned. Díky. Děkujeme moc za tento projev, protože my věříme a i dlouhodobě komunikujeme, že nejde pouze řešit klimatickou krizi. Jako společnost musíme řešit i ostatní krize, ostatní problémy celé společnosti a jde to v ruku v ruce. Čeká nás za chvíli jedna kulturní vložka, ale než k ní dojde, tak bychom vám rádi přečetli jeden velice důležitý vzkaz. Vzkaz od prvního předsedy české vlády Petra Pithardta. Pan docent se bohužel dneska nemohl dostavit, ale jeho vzkaz přečte členka Fridays for Future Helena Cohen. Už nejste děti a proto mne neznáte. Jmenuji se Petr Pithard. Narodili jste se až potom, kdy se mé vládě podařilo, to bylo v roce 1991, poprvé a naposledy omezit v severních Čechách těžbu uhlí. Vláda České republiky tehdy stanovila limity těžby. Posunula je. Jsem na vaší straně a bedlivě vás pozoruji.
Jste dospělí, nemám vám co radit. Těším se z vašich dobrých nápadů a bojím se, když se mi zdá, že jsou víc vtipné než účinné. Když vás víc baví, než aby hnuli svědomím netečných. Musíte dostat na svoji stranu veřejné mínění. Chce to někdy méně legrace pro vás a více argumentů a hlavně činů z vaší strany. Nedopusťte, aby se vám smáli a říkali, recese, no jo, děti, mají na to právo, jsou mladí. Blbnou a dělá jim to dobře, ať si užijou. Kdyby mě bylo o 60 míň, byl bych tu s vámi. A možná bych se trápil, kdyby mě tu na ulici nebrali vážně. Už nejde o recesi, o šokování. Už nám leckde hoří boty. Asi je dnes nejtěžší naléhat, ale nepřehánět, nepřepínat, ale o tom přesvědčit. A prosím vás hlavně vytrvat. To není jedna zkažená sezóna, jedno horké léto. To je na celý život. Dáváte na to slovo? To si musí slíbit každý sám. To není na pokřik na náměstí. Držím vám palce. I díky tomu, kolik nás tady dneska je, si myslím, že můžeme říct, že my žádná recese ani sranda dětí nejsme. A teď už budeme pokračovat tou slíbenou hudební vložkou. Doufám, že jste všichni připraveni si pořádně zaspívat, protože my máme to štěstí tu teď představit písničkáře Tomáše Kluse, který se dlouhodobě angažuje v ochraně životního prostředí a byl také jedním z tváří projektu za zrušení klecových chovů. Prosím, přivítejte ho. Čau lidi, já jsem Vložka a přišel jsem především proto, že vám chci moc poděkovat za to, že vám není jedno, co vás čeká, protože jde především o vás. Chci vám říct, abyste se nenechali odradit, abyste se nebáli být slyšet a chci vám popřát, aby se tohleto hnutí pro klima, aby se s klimatem hnulo, stalo in. A chci vás požádat o to, protože vy máte v moci sociální sítě, abyste je proměnili v nástěnku klimatické změny, protože já bohužel nemám hezký prsa, nejsem zas tak vtipnej, abych na TikToku předváděl prdění do hrnce, takže i když to zkouším, tak většinou tam žádný velký sdílení není, ale věřím, že mezi vámi ve vaší bublině to půjde a především apelujte na svý rodiče, protože já nejsem moc zastánce toho, že je to jenom na vás. Zároveň se vám chci samozřejmě omluvit, protože já sám už rodičem jsem, tudíž jsem už jiná generace než vy a chci se vám omluvit za to, že jsme dopustili, že tady máme vládu Voldemorta, že se tady děje takovejhle Mordor a že se tady děje taková absurdita, jakože na ministerstvu životního prostředí sedí bývalý manažer chemičky. To je nesmysl a to se musí změnit a já věřím, že se to v těchto volbách změní. Já vám zahraju píseň, kterou jsem napsal pro svoji dceru, která se týká tohohle tématu, protože jsem přesvědčen o tom, že právě teď je ta doba, kdy musíme zapomenout na všechny rozdíly mezi náma, uvědomit si vlastní jedinečnost, vlastní sílu vlastní jedinečnosti a táhnout za jeden provaz, protože jinak se nám nepotáhne dobře. Díky vám za vaši odvahu, neustávejte a bojujte, nebojte se bát vidět. Díky. Vím, já vím, jak ráda s hlavou oblacích trávíš dlouhé chvíle koukáním na svět.
Tím spíš mě trápí, jak se v prdel obrací. A vypadá to, že má naspěch. Vím, já vím, že písní nic nespasím, spíš tu přemýšlím a dumám. Zvláštní náladu mám, tím je to tím, že je mi zvláště nepříjemné přiznat si, že část viny je ve mně. Má malá fí, přísahám ti, přestávám chtít mít víc než tamti. Má malá fí, přísahám, žít hamty přestávám. Pořád jen růst, nikdo neví kam, a čím výš, tím jsou zdroje níž. Zatímco planeta naříká, dál na ní bují zbrojení. Když někde přebývá, jinde chybí, například tam, kde z vyšší moci chcípají lidi. Hlad, válka, sucho je vyhání z domů. Že to chce Bůh, cpete komu, zisk nebo moc, no tak s pravdou ven. Který z proroků měl ruce od krve, ani jeden jediný. Všichni hlásali lásku a soucit s druhými, co naše děti, co po nás zdědí. Vzduch, vodu, půdu, vše nasáklý jedy, za chvíli zjistí, co tají ledy. Díky, milí rodičové, tomuhle já říkám mluví. La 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 la, la la la, la la la, hey. Hey. La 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 la, la la la, la la la, hey. Tak ještě dnes, zítra už bude pozdě, pojďme se domluvit a vynechat povzdech. Ne vždycky musí člověk padnout až dolů, jednejme lidsky a vyjdeme spolu. Tak ještě dnes, zítra už bude pozdě, pojďme se domluvit a vynechat povzdech. Ne vždycky musí člověk padnout až dolů, jednejme lidsky a vyjdeme spolu. Mám malá fí, přísahám ti, přestávám chtít mít víc než tamti. Mám malá fí, přísahám, žít hamty přestávám. Ať žije planeta, ať žijem. Čau. Ještě jednou velký potlesk. My moc děkujeme za skvělou písničku, ale také za velice výstižný projev a shrnutí současné nejen politické, ale i klimatické situace. Teď už bychom se přesunuli dále a ráda bych řekla, že jako studentské hnutí máme velikou oporu, ale i podporu v dalších klimatických a environmentálních organizacích a hnutí v České republice. I oni tu jsou dneska s námi, podporují nás a jsme moc rádi, že i jejich zástupce můžeme přivítat na pódiu v rámci následujícího spojeneckého bloku. Na mrtvé planetě není demokracie a zároveň klimatická spravedlnost nemůže bez demokracie existovat. Proto bychom rádi přivítali zástupce spolku Milionu chvilek pro demokracii. Dobře, tak přivítejte na pódium předsedu spolku Benjamina Rolla a organizátorku jednoho z prvních klimatických protestů u nás v České republice, Moniku Šatavovou. Milí a vzácní přátelé, díky za vaši aktivitu. Díky, že vám není lhostejná naše budoucnost.
Díky, že jste ve svém věku vzorem mnohým starším. Politici nám mladým většinou mnoho nenabízejí. O to musíme být hlasitější, aby nás nešlo ignorovat. Díky, že se nenecháte odbít. Před Českou republikou, stejně jako před celou planetou, stojí mnoho výzev. Vedle krize ekologické jsme stále ještě v průběhu krize pandemické a sociální, na prahu krize ekonomické. Jak se chvěje celý svět, chvějí se však i pravidla a státní instituce, bez kterých se nedá krizím bránit. Bolestně jsme to viděli při vládním selhání v době pandemie. Chvěje se i mezilidská spolupráce a sounáležitost. A procházíme závažnou krizí demokracie. Na mrtvé zemi nebude demokracie. Stejně tak je však pravda, že bez demokracie nemáme šanci zachránit zdravé prostředí pro život lidstva, pro život nás všech. Bez svobodných médií, nezávislých soudů, bez rovných volebních podmínek, bez poctivých a naslouchajících politiků nemáme šanci čelit výzvám, které nás čekají. Když jsme v polovině roku 1988 připravili petici pražských matek proti tehdejším nejhorším problémům poškozování životního prostředí, stál proti nám autoritářský policejní režim, který potíral nezávislou občanskou angažovanost a veškerou kritiku. Když jsme na konci května 1989 uspořádali první ekologickou demonstraci pražských matek, museli jsme v jejím závěru i s dětmi a kočárky kličkovat mezi lidmi na pěší zóně, abychom uchránili petiční podpisové archy před agenty státní bezpečnosti. Když se v listopadu 1989 totalitní režim zhroutil, chvíli jsme si mysleli, že spolu s demokracií se nějak přirozeně obnoví i úcta lidí a úřadů k přírodě a ochraně prostředí. Mysleli jsme si to naivně a jenom docela krátkou chvíli. Velice brzy se ukázalo, že je tu příliš mnoho lidí, co mají zájem pouze o peníze a svou moc, a na ochraně přírody a krajiny jim záleží ještě o něco méně než na demokratických poměrech. Teď, po 32 letech postkomunistické transformace, jsme se ve společenském vnímání ochrany životního prostředí bohužel ještě ani zdaleka nedostali na tehdejší úroveň západních demokracií. A vedle horšícího se stavu planety, našeho společného domova, musíme také stále silněji bránit i demokratické uspořádání našeho státu. Únos státu a ovládnutí veřejné správy Andrejem Babišem ilustruje v posledních dnech barvitě a děsivě zpráva parlamentní vyšetřovací komise k loňské katastrofě na řece Bečvě. Vláda hnutí ANO s podporou komunistů a extremistů zavlekla naši zem na hranici autoritářského uspořádání, jako ho vidíme v Orbánovském Maďarsku nebo Kačinského Polsku. A pokud k tomu Babiš dostane další příležitost, demontáž nezávislých institucí dokončí. Bude bránit svobodnému vyšetřování kauz a informování o nich a bude umlčovat aktivní občany lhaním, jako to dělá ve své nové knížce například o Fridays for Future nebo v předvolební kampani o demokratické opozici. Ztráta demokracie i ničení přírody se dříve nebo později dotkne každého z nás. Proto se při obraně klimatu i při obraně demokracie musíme potkávat a podporovat napříč iniciativami i napříč všemi generacemi. Za 14 dní nás čekají volby do Poslanecké sněmovny, která má největší vliv na politické směřování naší země. A my musíme zastavit únos státu oligarchy a extremisty. Žádná strana není ideální, ale musíme volit tak, aby ve sněmovně vznikla nová většina. Většina bez Agrofertu, bez rasistů, bez komunistů.
Většina poslanců, kteří budou hrát podle pravidel a budou ochotni jednat s občany. Volit tak, aby vznikla vláda bez oligarchů a bez extremistů. Nemůžeme si dovolit pokračovat v erozi demokracie, a to i právě kvůli planetě. A proto vás prosím, pokud už můžete, jděte k volbám. Mluvte o jejich významu s lidmi ve svém okolí. Fungující a otevřená demokracie je jedinou zárukou, že se témata jako ekologická či i sociální krize budou moci skutečně řešit. A po volbách musíme my, aktivní občané, spolupracovat i dál. Musíme spolu postupovat v tlaku za lepší budoucnost, zdravější planetu, zdravější demokracii. Díky vám všem. Nevidíme se naposledy. Děkujeme za apel zástupců Milionu chvilek pro demokracii. Je to přesně tak, určitě se nevidíme naposledy. A děkujeme i vám za to, že jste zvládli ten nečekaný průjezd auta. Doufám, že to všechno dopadlo v pohodě. Když se řekne environmentální aktivismus, minimálně my dva s Jonášem si představíme hnutí Greenpeace. Ještě než ale předám slovo Zahide Šenterzi, ředitelce českého Greenpeace Česká republika, rádi bychom jim tady na náměstí poblahopřáli k nedávnému 30letému výročí jejich působení. A doufáme, že ke 40 dostanete a vlastně všichni dostaneme konec uhlí. Hezký den, zdravím vás. Ze všeho nejdřív bych ráda poděkovala hnutí Fridays for Future za organizaci této stávky. Velmi si vážím síly a energie mladých lidí změnit svět. Přesně tato energie totiž ten svět změní, posune a zajistí změnu správným směrem. Možná je to jako trošku nosit dříví do lesa, tady se bavit trošku o občanské angažovanosti, ale myslím si, že je to velmi důležité. Greenpeace Česká republika už přes 30 let tady sledujeme vědecká data, tlumočíme je, upozorňujeme na nebezpečí, na dopady klimatické krize a snažíme se, usilujeme o změny, snažili jsme se o změny, které by zlepšily život budoucí generací. Už se ta situace změnila, už usilujeme o holé přežití. Dnes už usilujeme jen o holé přežití, protože udržení změny globální teploty okolo 1,5 stupně je červená čára, kterou nesmíme překročit. Je to hranice přežití, jak nám připomněla i poslední zpráva mezivládního panelu pro změnu klimatu při OSN. Už dnes jsme svědky bezprecedentních požárů, povodní, extrémních projevů počasí a každý 5. člověk na této planetě umírá na fosilní průmysl. Spalováním fosilních paliv totiž se otravuje vzduch, který dýcháme, a podle Harvardské univerzity poslední studie 8 milionů lidí na to zemřelo v roce 2018. Teďka stojíme před volbami a když se podíváme na předvolební kampaně, politické programy, vidíme, že politické strany se k opatřením proti klimatické změně staví zdrženlivě. Korporace hodně naslibují, málo konají. A může se nám zdát, že jako jednotlivci nic nezmůžeme. Ale osobně si myslím, že opak je pravdou. Protože občané České republiky, voliči, nebudou tentokrát volit jenom budoucí vládu, ale budou volit budoucí podobu přírody a budoucí společnost České republiky. Budoucí vláda bude muset řešit ochranu klimatu, adaptaci české krajiny na změnu klimatu, rozvoj obnovitelných zdrojů i spravedlivou transformaci. Proto je důležité být aktivními občany, proto je důležité se připravit na volby a
jít k volbám. Nevím, kolik z vás je tady prvovoličů, je to pro vás velmi důležitý úkol tentokrát opravdu se zaměřit na to, koho volit. Proto jsme pro vás připravili i nástroje, můžete napsat i svým kandidátům přímo, můžete se stavit u našeho stánku Greenpeace a tam vám pomůžeme i vlastně se seznamem všech kandidátů ze všech krajů, kde se s nimi můžete zkontaktovat. Volbami ovšem naše role nekončí. Po volbách se pak musíme stát kontrolním mechanismem, hlídači, usměrňovateli. Proto si myslím, že občanská angažovanost je jedním z nejdůležitějších nástrojů našeho politického systému a my ho musíme využít, jak nejlépe umíme. Naše odpovědnost však nekončí u našich hranic nebo u hranic České republiky. Klimatická krize je mezinárodní problém s lokálními důvody a s lokálními dopady. A každá země se musí přidat k tomu snažení. I mezinárodní scéna nám dokazuje, že vyvíjení nátlaku je velmi důležité a má to cenu. Poslední týden jsme byli svědky toho, že prezident Turecké republiky přislíbil ratifikaci Pařížské dohody a čínský prezident prohlásil, že končí s financováním nebo s podporováním fosilní energetiky za svými hranicemi. Uvidíme, jakou váhu budou mít tyto sliby, ale co víme jistě, je, že tyto dvě země ustupují od fosilních paliv a že paralelní mezinárodní tlak mezinárodního společenství, ale i občanské společnosti funguje a má to cenu. To znamená, byl to tlak nás jednotlivců společně. Já vám mnohokrát děkuji za pozornost a kdyby vás zajímaly naše aktivity ke klimatickým kampaním a k aktivitám ke klimatu, tak se můžete stavit tady u nás u Greenpeace a těším se na příště. Děkujeme za zdůraznění potřeby globálního řešení problému klimatické krize. Podobně jako Greenpeace, i hnutí Duha působilo v České republice mnohem dřív, než se většina z nás narodila. Za tu dobu se jim povedlo zasadit se o spoustu klimatických úspěchů. Jsme rádi, že i s nimi máme tu čest spolupracovat a že tu můžeme dnes přivítat ředitelku hnutí Duha Annu Karníkovou. Tak nejsem tu dneska jenom já, je tady se mnou i země koule. Čau. Když se takhle na vás podívám, tak mě napadá jenom jedna věc a to je ty jo. Když si představím, kolik by se nás tady sešlo na podobné akci před 5 lety, když si představím, jak vypadalo klimatické hnutí před 5 lety, když si představím, že před 5 lety jsme se furt bavili o spalování uhlí do konce roku 2050, tak si fakt musím říct, ty jo, ušli jsme fakt dlouhou cestu a je to zvláštní a vzrušující doba. Tlačili jsme strašně dlouho naší agendu do kopce a šlo to fakt stuha. A najednou i díky vašemu zapojení, díky společné síle jsme se dostali do bodu obratu a teď najednou ta změna nabírá na rychlosti. Myslím si, že lidi, kteří pracují v oblasti energetiky a transformace energetiky desítky let, tak jsou sami trošku v šoku, jak rychle to najednou jde, že se bavíme o konci uhlí ne v roce 2030, ale možná ještě mnohem dřív. A právě tahle nová dynamika vyžaduje taky, aby jsme přemýšleli o tom, co je naše nová role v době, kdy najednou už nemusíme řešit, proč je potřeba něco dělat. Nemusíme obhajovat proč, ale musíme se zabývat tím, jak bude přesně ta transformace, která bude rychlá a razantní vypadat. A jak na koho tahle transformace dopadne. Jestli ta transformace dá nakonec víc peněz a moci těm, co už ji teďka mají, nebo jestli bude spravedlivá. Jestli ji lidi prožijou jako férovou a nedoplatí na ní ti nejzranitelnější. A tohle už není A tahle úvaha o spravedlivé transformaci dneska už není žádnou abstrakcí. Poslední 3 týdny intenzivně řešíme narůstající ceny elektřiny. Porostou i v příštích letech, to je nová realita. A to, co zatím vidíme, ten třeba zhruba 20% nárůst, je zatím jenom zlomek toho, co nás čeká v budoucnu.
takový Centropol, což je dodavatel plynu a elektřiny pro některé regiony České republiky, včetně Prahy, tak už teďka posílá své zvýšené účty lidem s tím, že za to může klimatická politika. To je úplně nová situace a samozřejmě spousta politických biznismenů bude chtít narůstající ceny elektřiny, energií využít k tomu, aby zastavili to, čeho se snažíme dosáhnout. A je to právě tenhle moment, kdy se musíme propojit mnohem šířejc. To, že jsme posílili, to, že vy jste posílili klimatických hnutí, už nebude stačit. Potřebujeme jít za organizacemi, které se věnují otázkám, jako je chudoba, bydlení, úspory energií a nastavovat s nima novou agendu. A tohle je za mě jeden z hlavních úkolů, ukázat lidem, že ta transformace může být opravdu férová, postavit se za ně a požadovat taková opatření, která jim ukáží, že ta transformace jim může přinést lepší život. Takže věřím, že se to klimatickému hnutí v nových koalicích společně podaří a že v tom Fridays for Future sehraje stejně důležitou roli, jako se hrálo doposud. Takže díky moc za veškerou vaši energii a jedeme dál. Díky. My moc děkujeme za krásný projev, děkujeme i Planetě, že přišla za náma na pódium. A teď... Dobrý, snad. A teď bych ráda řekla, že klimatické změny představují ve 21. století největší ohrožení pro lidské zdraví. Jsme tedy opravdu rádi, že tu máme i zástupce z lékařů a lékařek. K mikrofonu přichází anestezioložka Anna Kšírová za hnutí Lékaři pro klima. Lékaři za klima, pardon. Děkuju. A děkuju, že jste tady vy všichni a že tady můžeme být taky my. My jsme tady s jednoduchým poselstvím. Ochrana klimatu znamená ochranu našeho zdraví. Klimatická krize ze všech nemocí nejvíc připomíná rakovinu. Rakovina v těch počátečních fázích nebolí a často toho člověka, který ji má, neohrožuje nebo nějak neomezuje na životě, vlastně ani necítí, že ji má. A přesto je to právě tahle fáze, kdy o té nemoci ani nemusíme bez nějakých vyšetření vědět, kdy má největší smysl ji léčit. Ta léčba je sama o sobě velmi nepříjemná a v tu danou chvíli významně zhorší kvalitu života toho člověka. Je mu blbě, přibírá nebo naopak hubne, cítí se unavený, je na i dlouhé měsíce vyřazený z pracovního a společenského života. Klimatická krize nás teď jakoby taky nebolí, protože za sebou máme to vlhké a relativně chladné léto, tak se zdá, jako by se nic nedělo. Ale ono se děje. My už vidíme ty příznaky, my vidíme tu bolest. Vidíme, že v Německu jsou obrovské záplavy, že Řecko hoří. Vidíme naše kůrovcem sežrané lesy. Prostě ty příznaky už tady jsou. A je potřeba říct, že ani léčba, ani řešení klimatické krize není úplně jednoduché a nebude to ani nutně příjemné. A my potřebujeme, aby politici tohle lidem říkali. My jako lékaři si nemůžeme dovolit říkat pacientům, no, ta léčba rakoviny, to bude v pohodě. Nebojte se, pracovat pořád budete, ne, nebude vám blbě. Já jako anestezioložka taky nemůžu říct lidem, teď vás píchnu dozad, ale vás to bolet nebude, to nic, to se nestane. Ne, já na to musím toho člověka připravit. A my v nemocnicích vidíme, že když lidem řekneme, čeká vás tohle, ale má to tenhle smysl a bude to teď chvilku nepříjemný, ale prostě má to dobrý důvod, který děláme, když s nima promluvíme, tak my vidíme, že lidi zvládají i nepříjemné věci, když jim dávají smysl. A my potřebujeme, aby politici říkali pravdu. Potřebujeme, aby říkali, že to nebude úplně příjemné, ale že to dlouhodobě dává smysl. Stejně jako dlouhodobě dává smysl podstoupit nepříjemnou léčbu tak vážné nemoci, jako je třeba rakovina. Takže tohle my potřebujeme po politicích. Chceme pravdu. Potřebujeme, aby nám nelhali, že je možné si nechat naše spalovací auta
že je v pořádku pálit uhlí až do roku 2038. Potřebujeme, aby nám nelhali, že plyn je řešení klimatické krize. Potřebujeme, aby prostě politici přijali tu svoji zodpovědnost a chovali se k nám normálně, jako k dospělým lidem. Jako k lidem, kteří tady chtějí žít. Já tady chci žít, vy tady chcete žít a moje děti, za který tady dneska taky jsem, tady taky chtějí žít. Dneska jsou ještě malí, oni tady ještě na té planetě budou dlouho, potřebujeme ji zachovat. Poslední věc. Když máte nějakou závažnou nemoc, tak je to pro spoustu lidí příležitost přehodnotit svůj život a žít ho možná v nějakým způsobem omezenější, ale smysluplnější. A tohleto pro nás představuje klimatická krize. Představuje možnost pro smysluplnější společnost. Díky, že jste tady a díky, že tohle společně říkáme všem politikům, kteří se ucházejí o náš hlas do klimatické, ve volbách do Poslanecké sněmovny. Díky. Děkujeme za trefné přirovnání léčby nemoci a řešení klimatické krize. O podpoře a spolupráci mezi environmentálními organizacemi jsme tady už dneska mluvili. Pro společnou koordinaci vytváří prostor platforma Klimatická koalice, která všechny tyto hnutí a organizace sdružuje. Proto bychom tu rádi přivítali na pódium její koordinátorku Jitku Martínkovou. Jo, dobrý den. Já děkuji tady organizátorům Fridays for Future, že nás pozvali a že nám dali příležitost tady taky něco říct. A já jsem přemýšlela, co bych tady řekla, přišlo mi zajímavý shrnout tady spoustu čísel nějakých, pak jsem si to přeříkala, zjistila jsem, že to má 10 minut, takže mi se to nevešlo do limitu a rozhodla jsem se, že tady chci říct hlavně 2 věci. Jedna je taková trochu osobní, nějaká osobní reminiscence na to, co se vůbec stalo za ty poslední 2 roky, kdy Fridays for Future vlastně začali stávkovat v České republice od té stávky v roce 2019, protože si myslím, že je hrozně snadný je propadat nějakému environmentálnímu žalu a pocitu, že to vlastně jde strašně pomalu a že je to strašně těžký a že ty věci se nemění, což dokládají všechny reporty klimatický, které vychází, pořád prostě ty čísla jsou horší, emise rostou a ta situace se zdá beznadějnější a beznadějnější, ale já bych jenom chtěla říct, že si myslím, že za ty poslední 2 roky se stalo strašně moc věcí a i když si můžeme myslet, že jsou nedostateční, což jako jsou ve spoustě bodů, tak kdyby mě někdo před 2 lety řekl, že USA budou zpátky v Pařížské dohodě, že Evropa bude mít na stole klimaticko-energetickou legislativu, která bude mít poměrně ambiciozní cíl, který si myslím, že před 2 lety nám připadal jako nerealistický, že tady někdo přijme. A kdyby mi někdo řekl spoustu dalších věcí, teďko bude klimatický summit OSN v listopadu v Glasgow, můžeme slyšet každý den nějaký nový sliby. Spojené státy a Evropská unie slíbily srazit emise metanu o 30% do roku 2030, tak myslím si, že jako nějaký kroky se dějou a z mýho úhlu pohledu, kdy už si myslím, že tu klimatickou krizi taky sleduju pár desítek let, tak mi vlastně přijde, že je hrozně důležitý, že hnutí jako Fridays for Future zvedají hlas za klima a myslím si, že to je do značné míry vaší zásluhou, že alespoň něco se začíná otáčet, i když to samozřejmě nestačí. A myslím si, že kdyby nebyly Fridays for Future, Extinction Rebellion a další hnutí, které vynesly přímo téma klimatu do ulic, tak ty politici by neměli vůbec prostě motivaci na to reagovat. A chtěla bych vám poděkovat, že děláte tu práci, kterou děláte. A jestli bych měla říct něco z pozice klimatické koalice, která zastřešuje vlastně spoustu různých hnutí, tak můžeme pořád slýchat, nebo vy to bohužel můžete pořád slýchat asi ještě častěji, že ty vaše prostředky nebo metody, které volíte, jsou nějaký kontroverzní a jsou nějaký jako nevhodný a že byste měli být ve škole. A já bych chtěla říct, že je skvělý, že jste na stávce. Myslím si, že je strašně důležitý, že v té škále těch klimatických hnutí a organizací, který každá dělá nějakou určitou činnost, tak je strašně důležitý, že tam je hlas, jako jste vy, který je kontroverzní, je radikální a dělá věci, které prostě určitá část společnosti není schopná nějakým způsobem přijmout jako OK, ale myslím si, že to je strašně fajn a myslím si, že právě to, že je tady takovej hlas, umožňuje to, aby se ta debata posouvala směrem, který před pár lety byl ještě nemyslitelný.
Jsem hrozně ráda, že vznášíte nové požadavky, líbí se mi váš požadavek na klimatickou ministryni, myslím si, že to je něco, o čem spoustu lidí si dneska řekne, že to je nereálný, aby tady takováhle ministryně usedla v příští vládě, ale já si myslím, že je hrozně důležité odvídat tyhle témata a je skvělý, že to děláte vy. Takže vám za to děkuju a držím nám palce, aby jsme měli klimatickou ministryni už v příští vládě. Děkuju. Děkujeme moc. Čeká nás jeden poslední proslov předtím, než se vydáme na průvod Prahou. Tak doufám, že jste připraveni. My máme teď ještě jednu prosbu. Tentokrát to ale není prosba na vás, ale je to spíš prosba na náš organizační tým, tedy všechny lidi z Fridays, co tu teď někde pobíhají a řeší různé věci. Jestli by se mohli přesunout sem na pódium a udělat tady takový půlkroužek za námi. Tak to jenom tady k nám, vlastně mluvím tady na všechny strany. Už za malou chvilku vystoupí spoluzakladatel a jeden z mluvčích Fridays for Future Petr Doubravský, ale ještě předtím si pojďme rozcvičit naše hlasivky před průvodem. Climate justice! Now! Climate justice! Now! Climate justice! Now! Děkujem. Ahoj. Já už 5 let bojuju za klimatickou spravedlnost a fakt nemůžu uvěřit tomu, že i po těch letech, i po letech bojů, i po letech demonstrací, to, co jsme seděli s politikama a nevím, dělali jsme všechno možné, spali jsme před ministerstvem, tak fakt nemůžu uvěřit, že i po těch letech musím protestovat furt za to samý. Už 5 let sleduju nečinnost části politiků, kteří klima neřeší a nejsem z toho ale smutnej, jsem naštvanej. Někteří, včetně premiéra, říkají, že máme být méně aktivisti. Pane premiére, my budeme míň aktivisti, pokud vy budete míň flákat svoji práci. Politici se vykašlali na naší budoucnost, ale nevykašlali se jen na ní. Vykašlali se taky na všechny, kteří už teď trpí v důsledku klimatické krize a vykašlali se také na všechny, kteří budou trpět v důsledku nezvládnuté transformace energetiky, ekonomiky i celé společnosti. To, že uhlí a plyn se přestanou vyplácet jak ekologicky, tak ekonomicky, víme už dlouho. A ceny energií nyní skutečně rostou. Odnesou to samozřejmě ti nejchudší. To ale není důsledek snahy o ochranu klimatu. Je to důsledek toho, že politici zavírali oči před varováním, že ceny fosilních paliv porostou. Že vláda nezačala snižovat spotřebu, zateplovat, rekonstruovat a transformovat. Že někteří ministři mermomocí drželi a stále drží směr uhlí, přestože už několik let jsou nejlevnější a nejčistší dostupnou variantou obnovitelné zdroje energie. Sociálně ekologická transformace naší energetiky, ekonomiky i společnosti je přitom nejen možná, ale také nutná. Transformace ekonomiky v 90. letech za sebou zanechala tisíce lidí v České republice, kteří se zcela oprávněně cítí na druhé koleji. Jsou to lidé v exekucích, lidé bez střechy nad hlavou, lidé bez důstojné mzdy a práce, lidé bez důstojného životního prostředí. Musíme v následujících letech udělat všechno proto, aby nadcházející transformace společnosti nenechala nikoho na druhé koleji. Potřebujeme ekonomiku, která bude fungovat pro všechny, pro lidi i pro přírodu.
Důstojnost a udržitelnost našich životů přitom nejdou proti sobě, jak se nám snaží namluvit některá média, většinou patřící uhlobaronům. Důstojný život a život udržitelný je něco, co jde ruku v ruce. A nejde to jedno bez druhého. Ve Fridays for Future mám posledních několik let možnost pracovat s lidma, který považuji za jedny z nejlepších, nejstatečnějších a nejsrdečnějších lidí mojí generace. Část z nich teď stojí za mnou a já stojím za nima. Jsou to lidé, kteří namísto bezstarostného dětství den co den tráví svůj volný čas úsilím za spravedlivý a udržitelný svět. V posledních týdnech tihle lidé udělali všechno proto, aby nadcházející volby byly o klimatu, protože ať se nám to líbí nebo ne, tyhle volby o klimatu jsou a budou. Když jsem asi týden zpátky přespával v Praze v naší kanceláři, neuvěřitelných 5 ráno se přiřítila banda lidí, která celou noc roznášela plakáty a letáky po celé Praze. Myslím, že to ilustruje odhodlání a nasazení a touha po spravedlnosti z těch lidí, kteří ještě ani nemají volební právo. Tyhle lidi udělali pro naši budoucnost všechno, co mohli v posledních týdnech. A teď je řada na nás, kteří volit můžeme. Za 2 týdny se totiž otevřou volební místnosti. Já půjdu poprvé k volbám do sněmovny a až budu stát nad volební urnou, budu nad ní stát s vědomím, že nevolím pouze za sebe, ale i za všechny mladé lidi, o jejichž budoucnosti se v těchto volbách rozhoduje, protože ať se nám to líbí nebo ne, tyhle volby jsou o klimatu. A já budu volit pro klima a prosím vás všechny, abyste pro klima volili taky, protože naše budoucnost a hlavně budoucnost těch lidí, co volit nemůžou, je ve vašich rukou. Nezapomeňme však prosím, že volit nestačí. V následujících 4 letech budeme stát na křižovatce. Buď nastartujeme transformaci naší společnosti směrem k udržitelnosti, nebo se můžeme rozloučit se světem, jak ho známe dnes. Když naději nelze hledat v krocích politiků, v činnosti soukromých korporací ani v katastrofických zprávách vědců, buďme nadějí sobě navzájem. Jsou to přece jen tyto zprávy, které nám říkají, že klimatickou krizi můžeme zastavit, pokud se o to skutečně zasadíme. A co jiného zde dnes děláme? A co jiného je naděje, než odvážní lidé, kteří dělají dobré věci? Problém, který vznikal a nebyl řešen desítky let, nevyřešíme ze dne na den. Nevyřešíme to jednou činností, jednou účastí na demonstraci. A nevyřešíme to zkrátka hned. Ale věci jsou v pohybu a děje se to díky tomu, že se do toho úsilí zapojují desítky lidí a děje se to díky úsilí každého z nás. Naše úsilí však bude potřeba i nadále. V následující roky a měsíce budeme muset v našem úsilí setrvat. Je to totiž teď nebo nikdy. Teď začneme řešit klimatickou krizi, nebo už ji nikdy nevyřešíme. V následujících 4 letech budou českou politiku určovat 2 zásadní aktéři. Tím prvním bude vláda, která vzejde z podzimních voleb. Tím druhým bude klimatické hnutí, protože nám nezbývá nic jiného, než se za klimatickou spravedlnost rvát každý den. Protože jediné, co můžeme ztratit, je naše budoucnost a my se nikdy nesmíme zastavit a nikdy si nesmíme vzdát. What do we want? When do we want it? Now! What do we want? Climate justice! When do we want it? Now! Děkuju. Díky Petrovi. A teď bych ještě sem na pódium na chvilku pozval Jonáše, který vám řekne něco k organizaci průvodu.
Ahoj. Za chvíli se tamhle vpravo mezi zastávkou a rohem domu objeví čelní transparent. A já vás všechny poprosím, abyste se postupně, až domluvím, nebo i během toho, kdy budu mluvit, otočili a připravili na průvod. Průvod bude cca na hodinu, jdeme přes centrum Prahy, přes místa, kde budeme vidět, skandujte prosím, buďte aktivní, ale zároveň buďte ohleduplní a podobně. Ještě řeknu nějaké organizační informace. Řiďte se prosím během průvodu pokynama a radama organizátorů. Máme buď takovéhle pásky, a nebo nás poznáte podle toho, že jsme z Fridays a třeba jsme byli tady na pódiu. Zároveň prosím respektujte to, co nám budeme říkat policie během průvodu. Mělo by to všechno proběhnout v pohodě a bezpečně. A jenom jeden detail, prosím vás, abyste nebyli moc hnusní na řidiče aut, spíše třeba zvějete, ať třeba příště jedou MHD a rozhodně na ty auta nějak nešahejte a podobně. Ještě doplním, že půjdeme vždycky jenom v tom jednom pruhu, v kterém zrovna půjdeme a budeme se snažit neblokovat tramvajové tratě, prosím. Jo? Takže když půjdeme jenom v tom úseku ulice, v kterém půjdeme, tak moc se nešiřte na strany. A ještě řeknu k trase, že jdeme Mosteckou, na Klárov, na Staroměstskou, na Staroměstský náměstí, na náměstí Republiky, na Můstek, k Národnímu divadlu, po nábřeží, Karlův most a zpátky sem. Tak jo, tak prosím, pojďte se zřadit za čelním průvodem, poprosím lidi, aby vzali černý průvod od nás, čelní banner a ještě vám něco řeknou moderátoři. Ještě momentík, poprosím. Jenom chceme vyhlásit, že se našel mobilní telefon tady na kraji toho pódia. Tak jestli tady je někdo, kdo ztratil mobilní telefon, nebo spíš se ho tady odložil, tak ať se o něj přihlásí. Tak dobrý, to máme vyřešeno. Pardon, tak nic. Druhá důležitá věc je pro novináře. Prosím, pokud jsou tady ještě nějaký novináři, kteří by chtěli mluvit s našimi mluvčími, tak tady teďka vpravo proto bude prostor. A ještě jestli nemáte na průvod banner, tak tamhle ve stánku vlevo máme ještě pořád nějaký napučení, tak si určitě pučte, ať jste vidět. A ještě vám něco řekne Klárka. Tak teď ještě poprosím vás všechny, ať ještě zvednete banery nad sebe, protože budeme dělat asi fotku, jestli jsem dobře pochopila, možná. Když tak ji uděláme i potom, ale určitě zvedněte banery. Pořádně nahoru. Já pak poprosím někoho z produkce, aby nám řekl, kde můžeme ty ruce dát dolů. Já asi taky, protože já to nevím. Ještě držíme, Ještě fotografie držíme. už na cestě. Už běží. Klidně pojďte ještě někdo si to vyfotit, jestli je tu nějaký fotograf na pódium. Tak ještě chvilku. Ještě momentík. Jo. A pojďme si u toho zaskandovat. What do we want? When do we want it? What do we want? When do we want it? What do we want? When do we want it? What do we want? When do we want it? Jo, děkuji vám všem. Děkujeme. A teď se už klidně řaďte za čelní transparent, který tam už doufám dorazil. Sorry, já toto... Ale mě ujíždí mikrofon. Jo, co? Ještě ho nech zaplej. Tak prosím, pomalu se otočte a směrem k tramvaji, tamhle doprava, jak ukazuju transparentem, vyrážíme na průvod. Hele, Viléme, zůstaň tady jako poslední. Tak se prosím pomalu řaďte. Nevidím náš čelní transparent, je prosím už na místě. A lidi, co ho měli nosit? No dělej za tím transparentem, až ho rozviňte, je tamhle na rohu. Jo a Viléme, tamhle paní. Tamhle,
till the limit end. I don't taste a thing, only a memory of kiss. Tak jo, já se jenom zeptám, je už na místě čelní banner, může mi tam někdo mávnout zepředu? Asi jo, tak dobrý. Jo, dobrý. Tak prosím, zasaďte se do průvodu do tady tohohle chumlu a poprosíme stále o dodržování covidových opatření, tedy respirátory nebo nanoroušky, případně rozestupy, pokud nemáte roušku. Když tak si ještě nějakou skočte koupit, ale nezahazujte je, prosím, ať nemáme nějaký průšvih z toho. Díky. Down the floor, I'm really scared of going. Hold you once again. In the morning we march across the sea to the sunken monastery to face our faceless enemy. I am tired, I am afraid, my heart is full of dread. I am tired, I am afraid, my heart is full of dread. The rolling fields grow dark as the grave, and I am for my life about to never draw another blade. I'll be back home just as soon as I can. Let's betroth without delay, pack the horse and ride away, find some better place where we might raise a family. My